Vážení přátelé, vítám vás. Já, David Goliáš, v pořadu Nevěříš, zaplatíš, protože Ježíš je prostě dokonalý. Stejně tak jako já. Podívejte se na mě, mám peníze. A Ježíš je rád, že já mám takové peníze. Chceš mít peníze, uvěříš v Ježíše. Ježíš ti dá ty peníze, ano, ano. Podívejte se na ten krásný den, na ty krásné stromy, na to krásné nebe, všechno to, to je z Ježíše. Je to úplně sex, je to erotika. Je to nejlepší, protože Ježíš je Bůh a Bůh je Duch Svatý a je to... Ano, i tento strom, to všechno je Ježíš a já bych ho chtěl objímat jako Ježíše. Přesně takhle. Takhle se držte i vy, Ježíš, a držte se takhle i svých peněz. Satan vám peníze nevrátí. Já jsem dříve dělal různé věci, byl jsem scientolog, dělal jsem okultní vědy. Třeba jako tento. Ale teď mám Ježíše a chci s ním mít třeba i sex. Ano, jdeme do města prodávat odpustky lidem, kteří potřebují odpustit. Oni potřebují odpustit, my potřebujeme peníze. Peníze potřebujeme, všichni potřebujeme Ježíše. Jedině Ježíš nám dá peníze. Ježíš je biznis. Banka je Ježíš, peníze jsou Ježíš. Přesně tady je pomník, který je věnovaný statečnosti Rudé armády. Ale Ježíš nemá rád válku, Ježíš nemá rád Rudou armádu. Armáda je špatná, Ježíš je moje armáda. Ano, ano. No, haleluja. Ano, haleluja. A ve víně je pravda, ve víně je i Ježíš. A víno je ve mně, tudíž ve mně je Ježíš. Ježíš, to jsou buráky, to je skvělý, prostě to jsou kešuříšky, to je Ježíš, ano, ano. Ano, už jsem prodal 853 odpustků za jediný den, vydělal jsem 2 miliony korun. Bratře, chceš odpustek? Jo, odpustek. Zařešil jsi. No. 2000. 2000, jo. Ano. Nevím, já tady mám, no tak tady mám nějakou... Dej mi! Ano, tak dík, bratře, Ježíš ti uzdraví, ano. Ano. Ale tak dík, fakt, čau. Dřív jsem tuneloval firmy, byl jsem fakt strašný zloděj a kradl jsem, na co jsem přišel. No to dělám i teď. Ale tížilo mě svědomí. Večer zvlášť, když jsem o tom přemýšlel. Ale od té doby, co mám předplacené odpustky, žádné svědomí nemám. Ježíš je první rejní cigareta. Znáte také pár vtipů s Ježíšem? Já vám některé povím. Šli dva a Ježíš upad. Ježíš je i kámen. Není na tento kámen, je to jako vyskočit si na Ježíše. Vím, chlapče, že potřebuješ pomoc, že nejseš Ježíšův muž. Ano. Obrať se v Ježíše. Obrátím se v Ježíše. Nabízím ti. Přijmi Ježíše. Máš ještě druhou možnost, když nepřijmeš Ježíše. My tě upálíme tě. Převrátíš se v Ježíše. Upálíme Ježíš. Rabaraka sakara, vymítám z tebe satana! Satane, odejdi z toho těla, ano, satane, odejdi! Přikazuji ti! Nařizuji ti! Oh happy day! Oh happy day! Oh happy day! Oh happy day!